Taky je Káťa výborná kuchařka. Snad jsem ještě nikdy nejedl od Káti něco, co by mě nechutnalo. Fakt, fakt super. Taky má Káťa dobrý vkus. Je s ní sranda. Je sexy. To jsem si napsal u taťky, ale teda s velkým otazníkem, takže že asi jak pro koho, ale doufám, že pro Káťu hlavně, to nejdůležitější. Ne, vypadáš dobře, no. Ozvlášť na ten pokročilej věk, tak je to dobrý ještě. Výborný kuchař to taťka úplně není, ale tak Káťa ho to určitě naučí. Vkus dobrý ten má, protože jinak by si nevybral Káťu za ženu. Sranda s ním je taky, někdy až moc teda, takže pevný nervy, Káťo. Je skvělý táta. Nemohl bych si přát lepšího, vážně. No a takže, když to vlastně sečtu a podtrhnu, tak mi z toho vychází, že se k sobě skvěle hodíte, že spolu budete spokojení, budete spolu šťastní určitě a všechno nejlepší.